Velikonoce jsou tady, alespoň pro Lanškrunskou základní školu Smetanova, která pořádala jednodenní velikonoční jarmark. Je zvykem, že v předvelikonočním období vyrábí žáci ve školách velikonoční dekorace nebo malují obrázky s touto tématikou. Žáci základní školy Smetanova své výrobky prodávali na jarmarku, který se ve škole konal poprvé. Od ledna tohoto roku už vlastně realizujeme výrobky, vyrábí se v rámci pracovních činností, výtvarné výchovy, na kroužcích keramiky. Na výběr přitom byly nejrůznější předměty, například zápichy do květináčů, kraslice zdobené látkou nebo papírovou ozdobou, Tánička, dárkové krabičky, keramické sošky a mnoho dalšího. Vyráběli jsme takovéhle rámečky, na kterých sedí ptáčci z keramiky a tadyhle se tady za tohle poutko dají zavěsit. Slepičku jsme vystřihli, to nám paní učitelka nakopírovala a nalepili krepový papír a pak jen slepičku vybarvili. Vyráběla jsem jehelníček a nejvíc mě na tom bavilo ozdobat krajkou květináč. Na akci byli přítomní také řemeslníci, kteří zde předváděli pletení pomlásky, výrobu netradičních kraslic z ovčí plsti, pletení košíků z pedigu nebo paličkování krajek. Tyto činnosti si návštěvníci mohli také sami vyzkoušet. Chodí rodiče, chodí babičky, chodí děti z mateřských školek i ze základních škol a akce je směřována na nákup věcí, které souvisí s Velikonocemi. Člověk opravdu to udělá radost, když si může něco od nich koupit krásný. Koupila jsem si dva výrobky a o jarmarku jsem se dozvěděla díky tomu, že tady mám děti. Přišel jsem, protože mě pozvala moje vnučka. Je to tady pěkný. Akce se konala pouze v jediný den a k zakoupení zde byly stovky výrobků.